Já jsem se těšila, protože mám Honzu Krause moc ráda. Netuším, nechám se překvapit. U něj vždycky něco jako vyjde úplně jinak. Takže já se jako těším. Já se hlavně těším na ty ostatní hosty. Mě to vždycky jako fascinuje, jakým způsobem Honza ty rozhovory vede. Jak se těší na zimu? Moje nálada dneska je fajn a zítra začíná školní rok a pro mě to je poslední rok, kdy můj starší syn Tadeáš jde do školky naposledy, tak je to takový jako zvláštní, že to tak jako uteklo a taky chci, aby si to jako užil. No tak ať si to všechny děti užijou a ať jsou v té škole spokojení, šťastní a hlavně ať do ní můžou chodit.